Pán Bůh stvořil všelijakou čelátku. Ale tahle čelátka je prapodivná čelátka. A teď to řeknu na tom, že mě přišlo, jak je to strašně zajímavý, takový ty záběry Národní divadlo. Hitler obsadil, teď jsme měli výročí, že jo? 15. 16. března. Souvisí s Hitlerem i s covidem, mimochodem, stejný datum. Přesně tak. Jo, takže potom takhle začneš přemýšlet. Obsadil Hitler Čechy, byl v Praze, byl na Hradčany. Teď vidíš, jak všichni hajlujou. Celý to Národní divadlo, ty velký hvězdy. Už jak... při jeho příjezdu, jo? Ano. Po atentátu na Heinricha, že jo, určitě. Už při tom příjezdu ho vítali, když jede na ten hrát, a když sem výjíždí, tak vidíš, jak to hajluje takhle. Jo. Nedělej takhle, jo. Nedělej takhle. A pan Heger, jako jo, řekneš, tyjo, to je síla. No, dobrý. Ale ono se to opakuje. Takže jsem si vzal jako společného jmenovatele to Národní divadlo. A pak to jede dál. Tak Hitler není, pak přišel Stalin, takže postavíme sochu Stalinovi. No, samozřejmě tu největší v celé Evropě. Jo? My jsme ty lezdoprdelisti, šílený, servilní, ještě víc. My nemusíme, ale my to přesto uděláme. Jo? Tak, pak jsme zase první bořili to stali na tu sochu. Jo? Ne. A teď se to odehrává dál. A teď Národní divadlo. Se Sovětským svazem na věčné časy. A teď je vidíš, jak mávají na tu tribúny a rozářené obličeje. To bys fakt měl zprodukovat ten film, no, nebo seriál. No, seriál, to je opravdu. To by byl Republika, no, seriál. No. Pardon. Ten, kdo stojí na chodníku, nebuduje republiku. Hurá, Národní divadlo. Samozřejmě Vinohradský to samý. Pak podpisy, zase velcí umělci. Nejvyšší trest žádáme pro paní Štěpníčkovou. A zase tam jsou umělci, velký, učitelé na Damu. Řeknu Sklenčka například a tak dále, a tak dále. A zase to Národní divadlo. A pak zase Národní divadlo Anticharta. A všichni to tam podepisujou, teď se vymlouvají. My jsme mysleli, že to je prezenční listina. Ten říkal, já jsem to nepodepsal, to někdo musel falšovat můj dopis. Ale pane Ringo, vy máte v ruce tušku a takhle. To je jedno, já jsem utek. No, opakuje, oni jsou směšní. Přitom oni, tak jako odvážně. Ale, to jsou hry, to jsou, já už jim to nežeru prostě, to jsou, kam vítr tam pláš, chvilku takhle a upozorňovat na sebe. Ta umělecká obec, to je tragédie absolutní, to je opravdu tragédie. Podívej se, jak se zachovali k Vlastovi Burianovi, jako jeden muž ho zlikvidovali. Ano, že zrádce a souvisí to vlastně s tím fašismem, nacismem, že samozřejmě, udělali. Samozřejmě. Vlastně, ano, a to už jenom můžeme dojít ke mně Restinový, kterou nenechali v tom Národním divadle vystupovat. Zase národ sobě. No nejvíc peněz na Národní divadlo dal František Josef. A vůbec Němci, a že, potom, kterým se tomu znelíbilo. A potom česká šlechta, že jo. Asi 20% nebo kolik dal národ sobě, ale ta sbírka prej byla rozkradená. Jo? No, a má vlast tam nechtěli pořádně ani pustit na záhle. Ne, no, Libuši. Libuši, jo, jsme, Libuši. Ano. Jo, takže, tak, takže spíš si kladu tyhle otázky, jak se to všechno se to opakuje. S tou Antichartou to bylo neuvěřitelné. Teď Havel, teď zase to prostě, to jsou nakonec ty lidi, kteří si zvolej soudruha Pavla, rozvědčíka za prezidenta. No, protože konečně zvolili dobře, konečně stojí na správné straně barikády. Tak to je to hrozný. Je to hrozný. A teď zuby nechty budou bránit. Tak jako zuby nechty budou bránit Ukrajinu. Jako co bráníte? Jak? Víte, co děláte vůbec? Zase se budou omlouvat. Zase se budou stydět a my jsme nevěděli. Budou utíkat těma uličkama zase. To přijde, naštěstí to přijde, myslím, hodně rychle. To nebude trvat tohle dlouho, jo. Ale ta společnost je prostě absolutně pro mě zkažená. Ona je zkažená všude. Ona je zkažená v Americe, ale tam je víc těch
co mají odvahu a je tam víc těch protiakcí, kterých se můžeš chytit. Jo? A můžeš něčemu věřit a můžeš za něco bojovat. Tady nikoho nenajdeš, tady zase všichni šeptají. Já šo, máš pravdu, ale to víš, co my s tím uděláme. A nech to bejt. Jo, tak ty si to můžeš dovolit. Jak já si to můžu dovolit? No, to víš, já si to dovolit nemůžu. A teď jsou to takový zase ty bartáčkové, víš. Soused má barevnou televizi a já jenom, no, já bych dostal do držky. Víš, prostě furt se to točí. To čecháčkovství je strašlivý. Ten tam posílá drony, ten blázen. Jo. Já jsem zvědavý, co to bude říkat. Jak se tohle mohlo stát, jako když prožijou to selhání těch svých rodin? Oni vlastně za to, teď nechci je omlouvat, ale oni za to možná ani nemůžou, když jako vyrostli v nějaké jako kvalitě a morálce, víš, pak jako... Já vím. Všechno je to obklopovalo, pak teda se probudili, zjistili, že teda ten svět by mohl být svobodnější. Tak ať nemoralizujou. Ať jdou do prdele.